No tak je to špatný, prohráli jsme pátý zápas v řadě. Dneska jsme prohráli díky tomu, že jsme 25 minut druhých první poločas prostě nezvládli a Jihlava tam měla 2-3 šance, jeden gol dali a pak už jsme to honili a je to špatně tohleto, no, tohleto se nám nesmí stávat, musíme hrát 90 minut tak, jak jsme hráli třeba druhý poločas. Tak zhodnotil bych to, že když je to prohrát, tak je to vždycky špatný, ale samozřejmě vyrovnaný utkání to třeba bylo, ale Jihlava asi měla větší nasazení jako a to je špatně, nevím, kde je chyba. Samozřejmě chceme něco hrát, nějak druhým poločas třeba kombinujeme, ale jsou to jenom takové náznaky, nějaké dvě šance tam byly, ale prostě dneska jsme tam nedotáhli. Do zápasu jsme vstoupili dobře, prvních 20 minut jsme vlastně hráli to, co jsme chtěli, dostávali jsme se do šancí, měli jsme tam i hodně standardek, ale po 20 minutách, jak kdyby nevím, co se stalo, přestali jsme hrát, nedělali jsme to, co jsme měli, takže nevím, k čemu to přičíst. Těžko říct, čím to je, no, prostě, jak říkáš, no, první 20 minut bylo dobré, my jsme to cítili, hráli jsme, ale pak nám začala Jihlava chodit do breaků a měli tam 2-3 šance, jeden gol dali, no. To je, kdyby jsme hráli, jak říkám, když jsme hráli jako druhý poločas, když jsme drželi balón, měli jsme nějaký náznaky šancí, tak se nám tohle to nestane, no. Kdybych první 20-25 minut jsme měli nějaký tlak, nebo tlak nějaký roj jsme tam měli, hráli jsme my, no, pak to z něčeho nic přestalo a začali hrát oni, no, takže nevím, no, dali gola. Najednou měli tlak oni, takže nevím, čím to bylo, prostě špatný. Tak dneska tomu chyběly větší šance, dostali jsme gól zase, no. Jako já si nemyslím, že jsme hráli jako úplně špatně, ale prostě teď to na nás sedlo a my jsme se sami do toho dostali a sami se musíme zvednout. Těžko říct, řekl bych, že tam nebyla komunikace a dneska to nebylo takový, že bychom na sebe zařovali, nebo že by tam dva vlítli s kluzem dneska, nevím, jako to se tady můžeme bavit, ale spíš to musíme přenést do hry a neříkat to tady jenom. Tak já si myslím, že těch prvních 20 minut nebylo špatných, že se to dalo i k tomu docela přirovnat, ale po těch 20 minutách, jak jsem říkal, prostě nevím, co se stalo, prostě jsme přestali hrát po tom gólu, jsme úplně vypli, přestali jsme na sebe mluvit. Už ta čtvrtá porážka nebyla ideální, teď navíc ještě s Jihlavou, kterou jsme samozřejmě chtěli vyhrát, i když vyrovnané utkání to bylo, ale když chceme vyhrávat, tak musíme být lepší a nemůžeme si tady říkat nebo stěžovat na to, jestli jsme měli štěstí nebo neměli, prostě Jihlava vyhrála a to špatně. Tak jako to je chyba celého manšaftu, protože všichni můžou dávat góly a to není o útočnících nebo ofenzivních hráčích, jako je hodně gólů teď třeba dostáváme, takže jako říkám, to není jen obrany. Teď celý manšaft je nás tam 11 na hřišti, takže za to můžeme všichni.